Ondro, Ondro, natáčí to chvilku, prosím tě, jenom to také drž, jo, ať máme i ten moment. Otočte se, otočte se. Můžeš to natáčet, hele? Já to klidně natáčím, prosím. Tak to natáčí, ne? Tady jedno. Oni to znovu kopali. Normálně bude hlují a klíce. Nech to! Ty vole! Prosím vás, je tady křiště, jo, taky ty. Tak Jasu, pojď, tady. Ale hraj, žu, jo? Moc hezký, máš dvě pětky, tu první ti měl znát. Jdi se pozdravit, jo?